A je to tady, čeká nás druhá devítka finálového kola vedoucího flightu MPO na mistrovství České republiky 2021 v Českých Budějovicích. Vedle mě je Bohdan Bílek, já jsem Krištof Novák a jdeme se společně podívat na to, jak to celé bylo. Je to docela napráskané teda. Já s Kubou Semerádem jsme na minus 24, Kuba mě teda dotáhl, taky mě do toho je Peťa Strigler, který jenom hod za náma. Ale ještě tam je spoustu lidí, kteří můžou ještě udělat nějakou bláznovinu. Ještě bych rád zmínil Michala Studničku, který taky hraje moc pěkně a dal si ESO na devíce. Myslím si, že to bude jeho první turnajové ESO, moc pěkné. Mistrovství České republiky takhle vysoko, určitě je rád. My už tady máme jamku číslo 10, 99 metrů, par 3. To takový, jak říkal Krištof, na druhé nebo, prvním kole musíte jít hodně rovně a pak hodně doleva. Když půjdete už z začátku doleva, tak pravděpodobně trefíte větve a neskončíte ani v kruhu. Přesně tak, je to, není to úplně typický hod, co házíte. Všichni jsme zvyklí házet hajzer prostě, ale tady ten hajzer úplně nefunguje. To nejde. První začíná Kuba. Jako dá se tam nacpat, on to hraje asi na skip. Jedině takhle skipem. Vyšlo mu to pěkně, myslím, že by měl být někde pěkně v kruhu. Jo, ty hážíš toho Bohdana? Já hážu C-lineovou MD4. Snažím se ji hodit vlastně ještě napravo od toho stromečku, ale hodil jsem to moc hajzrem a moc vysoko a to je fůj větve. Končíme ještě před rigolem. Tam ty větve bohužel chytají úplně všechno. Prostě pokud nejste pod nimi, anebo až za nimi, tak většinou trefíte. Mně se teda jednou v životě stalo, že jsem proletěl skrz ten les úplně. Ale pak jsem to ze samého studu. To tady nevypadalo, ale bylo to hodně natěsno od toho pravého stromku a skončil ještě daleko za stromem, za košem. Jo, jako tady k té jamce jsou různé přístupy. Buď se dá hrát vysoko, nebo na ten skip, a nebo tam zkusit nadspat ještě doprava od toho pravého stromku nějaký hajzer, většinou driverem, ale... A určitě bych to nehrál tak jako Kuba Kudrna, no. To moc nevyšlo, že už mu to z ruky vyletělo ve velkém hajzru. A já jsem to potom snažil jít, ale úplně nevyšlo. Já jsem trochu myslel, že ta větev ti to pošle do koše. A, taky jsem si myslel, ale spíš to zbrzdila. Tady je vidět, že ten les nalevo, co je před košem, je úplně neprostupný, takže musí prostě hrát frendo. Já jsem byl v prvním kole v něm a jsem to z něho patl, ale to jsem fakt jako měl pěknou gapu. Tak když už jsi v něm, tak to asi občas jde, ale jakoby před ním, tam, prostě tam je tilt vrchem možná tak. No, Peťa nesklamal a je tam další outsider circle pad. No jo, z kleku ještě, to mi někoho připomíná. Takže momentálně to dotál na minus 24, ale Kuba už je zase minus 25, takže Jakub teď vede a my jsme s Kubou, teda s Peťou, stejně na druhém místě hod za ním. Nebo s Peťem, jak by řekli krumlováci? S Peťím. Nicméně, tvoří se nám tady pořádné drama. To první teda. Tři hráči ve dvou hodech. Jeden hod od sebe jenom. Atmosféra houstne. No jo. Tak uvidíme, co nám přinese jamka číslo 11. To je čtyřpar, na levé straně obí cesta, pár stromečků a na videu ještě vidíme sloupy a elektrické vrení, které už tam teďka není a to trošku usnadňuje velký hod anhyzrem, který tam většina hráčů chce házet tady v tomhle flightu, anebo se dá ještě hrát na bezpečno jenom na forehand přes takovou strohu, co je obí prostě na sweet spot a potom příhoz na pohodu ke koši. Nicméně dá se tam i útočit na eagle, teoreticky, ale myslím si, že ještě nepadl, nebo minimálně nepadl spadl. Myslím si, že nepadl, no. Nebo nepadl teda. Možná nějaký throw-in, jestli tam nebyl, ale... A myslím, že bylo někde jinde. Jo. Tady háže, myslím si, že to je Havok. Tady jde hodně vysoko, hodně zatočil a myslím si, že skončil tam, kde ve druhém kole. Takže daleko. Ne, v lese. Ve stromě. Jo, v druhém kole vlastně skončil... Jehličnanu na pravé straně. Pořádně, no, to je pořádně hladový jehličnan. No. Jo, to je jediný problém, co se tam může nastat, kromě teda toho, že vám to vyfejduje doleva do toho oubička, případně do rybníčku, ale ten jehličnan to tam chytá hodně. Teď zase bere svůj Bomber Champion Destroyer. Těžší, že to bylo v takovém hajzru. Já to nechápu, jak to mohlo přervat. Takhle lítá můj astronaut. Sakra. Když teda mluvíme o astronautu, tak tady bych ho taky házel, no. Furt to neměl? Ne. Furt je na driving range. Ty jsi tam nevyslal Christine? Nikču? Ne. Takže hažu esenci, která lítá prakticky stejně, jenom ne tak daleko. Může být. A ten hod se mi poved, takže jsem s ním spokojený.
Myslím si, že může být, no. Jo. Tady je potřeba zmínit, že ten strom úplně jakoby v cestě nalevo je mandatory zleva, což jsme úplně zapomněli říct, proto tam nikdo nehraje přes ten les, nějaký hajzer, ale právě ten strom, ten vysoký po pravé straně vedle toho ohleného je potřeba obhodit zleva, Kuba, jinak že, na drobku. Kuba, že krásný save hod Newkem na pozičku. Měl by ho tam mít fajn výhled. Trochu mi přijde, že Kuba se po každém hodu zatváří úplně stejně. Vždycky v tom záběru na něj. No tak hlavně, že se usmívá. Jo, jo. Je potřeba si ten disc golf užívat, ať se zrovna děje cokoliv. Je to tak. Příhoz s zónem, krásně pod koš. Tak teď bych se usmíval taky. Taky lehké pokyvnutí, lehký úsměv. Pohoda. Paráda. Kuba skončil teda trošku líp než ve druhém kole, může se k tomu i rozběhnout, což teda nechápu, ale dobře. No, já bych se asi nerozbíhal. No, ty jumpat. No, i tou esenci jsem se dostal docela daleko. Ale tady tyhle ty paty mi úplně nejdou ani útočit. Tak oni jsou takové paty příhozy, jo. A, prostě je to tak, strašně. Je to tak. Jste byli s Peťou, s Petěm úplně byli jsme hodně blízko od sebe. Peťův run vypadal o moc líp, trefili tyčku, to chtěl jenom metřík do vzduchu ještě a byl by tam. Tak on je úplně in the zone, že s tím patováním. Totálně. A Kuba proměňuje, bere birdie. Jo, dal to ještě na takový tester, ale pro něj to možná ani tester není, takže. Takže Kuba pořád povede. Ty? Já taky dávám, když to bylo dost teda vpravo. No, ty koše chytají naštěstí. Moc dobře. Dá se to. Jo, a tady na tom greenu vlastně, co by se mohlo stát, je, když by to někdo přehodil do toho lesa, tak je tam ten pad hodně problémový, ale no. Tím, že všichni v první fightu umí krásně přihazovat, tak jste brali asi Starframe, ne? Předpokládám. Ano. Moc pěkné. Stovka na dětské centrum Bazalka. Takže paráda. Dobrá práce. To máme tady jamku číslo 12, která se nehraje úplně tak, jak teď máme tady na dronu. Hraje se zprava, protože kolem tady toho pravého stromu až ke tomu stromu u koše vede oubíčko, kde je až pravá strana safe. Takže dá se hrát buď kolem, nebo i mezi těma stromama. Kuba půjde kolem a určitě je to jamka, kde všichni až možná teda na Kubu jsme schopni dohodit na pad na Eagle. A myslím si, že Kuba taky, když se mu to povede. Akorát ten jeho pad bude muset být trošku delší. No. Nejsem si s tím hajzrem, no, jakoby jestli to náhodou nebude out of reach. Uvidíme, jak to tam minimálně pro Peťu ne. No, pro Peťu určitě ne, pro Peťu určitě, já jsem myslel pro Kubu. Protože Peťa to právě hodil do kruhu. Ty proč jde tak na pěti? Ono to asi je tak na pěti, no. Tady já žiju svoji S-lineovou DD dvojku. V druhém kole se mi Eagle poved, určitě bych ho chtěl zopakovat, ale to by mi to nesmělo vyklouznout z ruky. A jsem měl hodně štěstí. Jsem safe. Jsem safe. No teda. Hodně ze štěstím. Kopča se musí usmát a každého to štěstíčko, že jo. Tak, Kuba jde taky safe zprava. Ale tím to je docela daleko, jestli to pěkně skipne, tak ne, dobře. Plná stopka, trefil nějaký krtinec asi nebo něco takového. No vidíme, že už je tady docela pěkná galerie, pár diváků se sešlo, nejsou to jenom hráči, jsou to fakt i jihočeští discgolfisti, kteří se mistrovství neúčastnili. A ty tady nakonec zkoušíš Eagle, jo? Napad to je, na dlouhý teda, ale je to ještě napad, no, ale bohužel, už je to trošku out of reach. Jo, ta větev to asi nezjednodušila zrovna. No, jako já bych stejně šel takový hajzer, ale už to spíš bylo daleko. Jo. A jak vidíme, Kuba nebyl vůbec tak daleko, jak jsme si mysleli. Kuba se mi rád koukám, že on by tam sice klidně asi mohl dohodit, ale hraje to na skladě těsně mimo kruh, protože mu to sedí. Předpokládám. Jo. Přesně tak, jak říkáš. No jo. A ten pad se mu hodně hodil, že... To já, no to už vedl odskočí. O jeden, teď dal Eagle, takže ode mě bude vést minimálně o dva. No a Peťa teda... No, dobře, no. Tohle
Tak od Peti asi pořád jenom. Myslím nejbližší drive, co jsem tady viděl určitě. O jeden, jestli tady tenhle ten eagle pad promění. No, krásná práce. Střed. No s Petěho bude potřeba počítat v budoucnu. No, nebo ono je s ním teda potřeba počítat už teď. Už jsme to zaspali trošku spíš. Jo. To já tady ještě zachraňuju grilíčko, ale už mi odskočili oba, no. Už mi odskočil Kuba o dva hody a Peťa už je i jeden přede mnou. Můžeš mi říct něco o těch kalhotech? A to jsou kalhoty, které mi byly zapůjčeny Adamem Košárkem, shoutout. A už jsem mu je měl asi vrátit, ale nějak jsme se nestihli vidět, takže sorry, Adio, ještě mám, ještě možná povezu do Chorvatska. Jo, tady máme další Starframe pro bazalku. Kalhoty jsou vidět krásně. To tam. To jsou nějaké tvoje coverageové kalhoty, ne? No. Přiže máš na videu úplně pokaždé. Snažím se, protože fakt jsou pěkné a chci, ať jsou vidět. Minimálně na Moravianu si je měl 100%. Ano. Tak tady máme 13. jamku, což je takový hodně, no, umí to být zrádný třípar. Napravo ta strouha je OB, nalevo vlastně žádný problém není, ale tím, že ten disk chcete dostat na tady tenhle ten úzký green mezi ten strom a to OBčko, tak to umí, není to zrovna jednoduchý hod. Je potřeba to hodit anhyzerem, ale by to ještě fejdlo, anebo něčím přervaným. Nevím, jestli tam hážeš, měl z ruce Origin, jsem viděl. Ano. Minulé kolo jsem házel FDčko, protože jsem si říkal, že tím Originem se tam nemůžu úplně jako dostat blízko ke koši. Ale zase mi to moc rychle vyfejdovalo a esenci jsem zrovna házen nechtěl, to už by bylo moc riskantní, takže jsem se vrátil k Originu. Mm-hmm. A prostě počítám s dlouhým patem. No. Jasné. Kvatriáž je roller, vypadalo to jako Havok. No. Hodně ze široka. Možná, už točí, a myslím, že se už zakroutila, že není úplně blízko. No, úplně blízko, v kruhu není určitě. Na úrovni koše možná, jo. A někde nalevo. Mm. Tam trochu to brání ty větve, toto vypadá docela nadějně. CD dvojka. No jo. Wow, zaparkovaná. Krása, úplně. Peťa se ale spíš hodně rozjíždí, ten to fakt chce. Tak Peťa teďka ztrácí vlastně hod, na Kubu se mi ráda, ty ztrácíš dva, tak je potřeba zabrat. Já vím tenhle moment, že fakt je potřeba zabrat, no. Takže tady hážu Origin, ten hod mi docela vyšel, ale jak říkám, není úplně daleko. Mm-hmm. Ještě mám před sebou dlouhý pad. Není úplně daleko od výhoziště nebo od koše? Nedoletěl úplně daleko. Takhle, dobře. Tady háže. Nevím, co chtěl hodit, každopádně mu to zůstalo v ruce a sežrali to stromy. No tak je to lepší než to obíčko, co by to sežralo, to rozhodně. Ty stromy netrefili. To rozhodně. Já myslím, že to byl taky angle, že by to ještě rolovalo před obíčkem. Mm-hmm. Příhoz zónem. Pohodě. Tam je to docela měkké, to podloží, ta tráva je vyšší, takže, nebo vyšší, samozřejmě úplně v pohodě, ale není to golfový trávníček. Tak to je Kuba. Zkusí navýšit své vedení, ale nepovedlo se, ale ještě zůstal safe. Hmm. A to je teda blíž, než jsem čekal. To jo, ještě, já si myslel, určitě. Tam bude mít nějaký ten strom nebo větve, ale toto je moc pěkná pozice. Který teda vím, že musím zabrat. Zabral. Zabral jsem. A teď musím zabrat ještě víc. Ale. No, tak vím, že Peťa je pod košem zaparkovaný, takže tento má jasné. Stáhnu jeden hod aspoň na Kubu. Takže oni budou stejně, já budu za nima o jeden hod. No. Já jim to nedám jen tak. Tak to vypadá, že teďka na začátku kola si vedl ty, pak chvíli vedl Kuba, teď už vede Kuba s Peťou. To už dopadnout jakkoliv. Úplně jakkoliv. A ta druhá devítka je taková víc, dá se na ně líp útočit. Takže určitě i lidi z nižších flightů můžou překvapit. Rozhodně. Tady Peťův drive můžu jenom závidět. To teda jo. Máme jamku číslo 14, první lesní, jak se říká, tam v Českých Budějovicích. To je druhá. A nebo je to druhá, dobře, to nevadí. Říkají první, ale no, tak to jsem myslel, první. To jsem myslel. Má 83 metrů, par 3. Kolem greenu je pár stromů, vpravo keře, které docela chytají. Peťovi se tady tenhle ten hod úplně nepovedl. Jdu to dost do země. No, já tady hážu svůj soft logic, co vidí takový lehký hyzer flip. Jo. Což se mi povedlo, ale hodil jsem ho taky nízko a jsem
těsně za kruhem. Jsme měli podobnou strategii na téhle jamce, no. To vypadá. Kuba háže Judge, nebo Imek Judge. A to je taky dost taky nízko. Jo. Doprava. Ty... Možná, že tohle bude asi určitě nejblíž. Určitě lepší než my dva s Peťou. Někde v kruhu, myslím, bude. Mm-hmm. Kuba Kudrna, nejspíš taky nějaký patr nebo možná bas. Těžko říct, no. Ej, trošku vyfejdoval, možná trefí strom? Ano. No. Jo, tak ten strom hodně dobře. Ten, to si pamatuju, ten strom jsem kolnul já. To bylo hodně doprava. Nemáš zač, Kubo? No ale občas, když takhle někdo něco kolne, nebo spíš, no, dobře, že jsem nenajsnul. Peťa tady zkusí, ale to se mu tolik nepovedlo. No, tak ty máš jako teda outside šanci, předpokládám. Ano, a vím, že to prostě dát musím. Bude back to back? Takže dám. Bude back to back, back to back, mimo kruh pad. Natáhl krok a kalhoty a... Začínám se tam... už to fakt potřebuji trošku rozehrát na to, abych to nějak dohrál a ještě tam trošku kluky postrašil. Petě comebacker z problému. A to byl ještě testovací takový. To jo, bylo tak 7 metrů. Nebylo to vůbec blízko. Kuba teda skončil blíž, než jsme si mysleli, na nějakých 5 metrech. A bez problému zapatoval. Taky tam je, to znamená, dotahuješ se na Peťu, ale Kuba se mi rád pořád. Ano. O jeden hod před tebou. Jo. Jo. A Kuba Kudrna se CTP drivem. Po stromu. V pohodě, birdíčko. Vidíme, jak se zatváří. Ale jo. No, teď už to kamen... pokývnutí chybělo. Teď už kameně. No, nasadil poker face. Máme tady 15, neboli druhou lesní. Trošku problematický je tenhle strom uprostřed. Dá se obhodit buď zleva, anebo zprava. Většina praváků teda volí tu levou stranu. Na takový trošičku přervaný Anheuser backendový, aby to nějak došouralo se nebo doletělo tady ke koši. Kde je ta země je hodně uchozená, takže když dopadáte až u koše, tak jste většinou dost dlouzí. A je potřeba trochu to jako zpomalit ten hod. Vidíme tady momentálně hráče na děleném druhém místě, Bohdana a Peťu Strieglera, a Kuba Semerád je teda hod před nimi. Na Peťí hostne. To teda. Já volím stejný disk jako na předchozí jamce, Exosoft Logic. Stejný hod? Prakticky stejný hod, akorát jsem ho vypustil trošku rovněji, ale někde to tam profiltroval a jen myslím na asi na 7-6 metrech. No, pěkné. Toto je hodně neortodoxní, jak se tomu říká, nevím. Ale sedí to podle mě. Je to taková úplně nevšední cesta, Anheuser Justicem, nicméně pro Kubu je to, Kuba vyhodnotil, že to je pro něj nejlepší hod a dostal to připravám někde na green nebo okolo něj. Myslím, že to je v kruhu. Kuba tady hodil lunu a napřímo trefil strom, s klasickým výrazem odchází z výhoziště. Poker face je ten tam. Tě tady háže link. Opět ta stejná strategie, snad to... Škoda. Tady těch stromů na levé straně je tam docela dost, no ty je potřeba obhazovat pokud možno ještě zprava. Tak jak víme, tak Peťovi to z téhle vzdálenosti docela jde, tak uvidíme, jestli překvapí. To vypadá... Ajej. Bylo ale blízko. Celou cestu jsem myslel, že tam bude, jo. Jak to letělo. Kuba se dostal na nějakých 7-8 metrů. A bez problému dává. Pořád si to drží, jednohodový náskok. Jednohodový náskok. Zdá se, že teď už to bude na tebe, protože Peťa ztratil tím parem. Tak to vypadá, že patování s tredlem se vyplatí. Já jako za mě určitě. První dvě místa. Myslím, že se toho nepustím ještě nějakou dobu. Bojím se chvíle, kdy mi to zase přestane jít a budu to muset změnit a snad to nepřijde. Tak je, no to je jak na kolo točí to patování. Je to tak, je to tak. Se pořád mění. Peťa na par je tam. Samozřejmě dává. Takže se pořadí zase trošku změnilo. Kuba se mi rád vede, já jsem hod za ním a hod za mnou je Peťa. No. 4 jamky do konce. Diváku přibývá. Už to je fakt husté, ale.
Máme tady jamku číslo 16, další iglovatelnou par 4, 140 metrů, největší překážka je asi tady ten strom napravo, který dost lidí trefuje, a potom je teda strom uprostřed. Dá se to buď hrát na easy birdíčko zleva i zprava, ale myslím, že my všichni tady půjdeme agresivně a budeme se snažit dát nějakou šanci na eagle. Toto je jedna z mála jamek, která je jednodušší v zimě než v létě. To věřím. Protože když je tam uklouzané a ještě je, když to nemá listy. Je. To já jsem to tady trošku přetáhl, chvilku jsem si myslel, že to může skončit i v oubíčku. To jsem asi ještě neviděl. Ale povedlo se, zůstal safe. Kuba půjde nejspíš roller. Havok. Rollery dost oblíbil tady to. To teda. Tohle jsem si říkal, že to není přece možné, aby to bylo dobré, ale to možná... Kuba zase roluje. Cože? Roluje. To vypadá na naprosto dokonalé trefiny. Roluje. A zase zastaví o tyčku, ne? Ne, je to za košem. Je to daleko. To je krásný hod. Tady na téhle námce být dlouhý, no. To se mi teda rozhodně nestalo ještě. Víme, co hodí Kuba. Taky zkouší roller, ale ten strom tam je prostě v cestě, no. Zkoušel jsi taky roller na téhle jamce, nebo ne? Na téhle jamce ne. Já jo, trefil jsem ten samý strom. dva hody, dvakrát do něj. Tak nevím. Peťa svůj oblíbený Bomber Destroyer, až míní na roller. A to... míří bohužel za mnou. Ten roller je tady potřeba, by to byl určitě z levé strany. A taky se bál toho ubíčka, ale taky skončil safe a měli bychom tam být dost blízko u sebe. Mhm. Kuba tady má ještě nějakou práci. Jo, tady ten... Ale tady tohle tomu nedělá úplně přívoz. Problém. Jo. Končí zaparkovaný pod košem. Moc pěkné. Tady tohleta jamka byla nejjednodušší ve třetím kole v kategorii MPO. Hrála 3,38, to znamená 0,62 pod par. A ono je vidět proč, no. Vlastně ty jsi ten hod pokazil a přihazuješ na... Dal jsem tomu dát trošku šance, ale zase to nebyl úplně nejagresivnější útok. Peťa svůj oblíbený zone. Peťa taky zkouší a taky to bylo ještě docela konzervativní. No pane, hlavně, že jsme teda neskončili v oubíčku. To jo, no. Fakt nám moc nechybělo, no. Ježiš, to je 15 metrů dlouhé, jo? A tímhle tím by... Už málem zavřel dveře Kuba za náma, ale ještě ne, ještě to bude bitva. Takže ještě není zamčeno, zatím jenom tak přivírá. Ještě mi nesebral klíče. Tak Kuba na birdy. Je tam. Myslím, že poputuje další stovka. No tak tady uvidíme. Tady by snad měla, říkám, nejjednodušší jamka. To přece... My jsme ten první flat nějak měli. Jo. Je tam a... Vy dva jste úplně podsušeli. S Peťou jsme úplně. Nazdar. Já jsem už teda, myslím, že měl i dopatováno v tady ten moment a už jsem odběh. Jasné. Tak co, vrátím se nebo ne? to je docela drama. Napínavé. A už na mě čekají, už na mě volají. A už... Uda, ne. Už běžím. Dobrý. No jo, je třeba cinkat. Cinkání při Star Frameu je to taková středoevropská nebo česká tradice. A dělá se tady už hezkých pár let. Od té doby, co hraju Disc Golf. Já myslím, že už to, ale trošku rozšiřujeme i do světa, mám pocit. Jo, snažíme se. Ale to půjde. Tady máme 17, což je zase 4 pár, jeden z těch delších. Landing zóna je někde mezi těma dvěma malými stromečky nebo napravo od nich. A pak takový neúplně jednoduchý příhoz na tenhle ten vyvýšený koš. Rozhodně ne. Takže ani ten pad není úplně jednoduchý. Ten green, ty stromy okolo toho greenu mají spoustu větví, které chytají 90% příhozů a uzavírají spoustu patů, takže tady potřeba se hodně soustředit a dostat ten první drive fakt co nejdál, protože jak to nepůjde. Tady zase vzpomínám na svého astronauta na driving range. Z toho hážu Color Glow DD3, která těsně trefuje ten strom a padám přímo pod něj. Což ubralo mi to nějaké metry, ale ten příhoz od tam ještě není vůbec nic jako strašného. Kuba tady půjde nějakou raketu. Jako vždy. Stejný disk jako za nájemce číslo 3, takže víme, že to poletí daleko, ale netrefil úplně ten směr a
Myslím, že taky trošku tečoval větve, že nebude moc daleko za tím stromem. Bylo to nízko, no. V prvním kole myslím, že zmiňoval, že mu nevadí, když skončí hodně vlevo, protože tam je potom pohodový hyzer, ale nevím, myslím, že takhle vpravo, tam jako je sice forehand, ale není to úplně... Asi je lepší končit vlevo než vpravo, no. Tady snaží jít roller, ale tohle bylo hodně... To trefilo něco hodně špatného. To byla fakt smůla, no. On přitom říkal, že to tam je uchozené, že už to je v pohodě, ty rolery. Tak asi trefil nějaký jediný šutr tam. Tohle byla strašná bomba. A opět ti to vypadá tak strašně nenásilně, ty hody. Úplně, ale jde to až za strom. To by bylo, s tím skipem je to až za strom. To by podle mě bylo na greenu pevné, 17 českobudějovické, tam ta tajemka je prodloužená, upravená pro tenhle turnaj, takže... No, vypadalo to, že by to bylo někde okolo koše hnedka. No a Kuba bohužel zaroloval hodně doleva, až do lesa. A tím ztrácí šanci na své birdy. Bohužel. Tady, no jo, galerie... A fakt se to rozrostlo. Tamhle vidíme Míšu Studničku s Honzou, Míša je ten, co dal to ESO. Já už přihazuju na green svým logikem. Lehký hyzer, že bude točit doprava, ale tady mi zatočil trošku moc. Kyklo to tam něco ještě? Já si myslím, že něco to trefit muselo, protože tady ten drive skončil na 9 metrech. Tak to asi, nějaká trefa tam. Určitě mi to takhle jako nepřipadá momentálně. Momentálně si myslím, že jsem tak 15. Jasně. Kuba volí forehand z levé strany, že skip shot. To chce hrát hodně ze široká si na skip, ale protože to je tam otevřenější. Bohužel teda trefil a tím mě i Peťovi dává šance na dorovnání. Peťovi podle mě ne, protože ten ztrácí dva momentálně. A. Po těch neproměněných lesních jamkách. A, tak to nevadí, ale hodil nejdál z celého flightu a tady tohle to vypadá dost blízko. A nejdál z celého flightu a pak nejblíž celého flightu. Tak to má být, no. Ideální stav na čtyřparu. To je fakt super. Tak no, Kuba... Jenom přihazuje. Smart play. Tady něco zkoušet by ho mohlo stát. Teď už jenom čeká, co uděláme my, no. Já jsem teda na 9 metrech, ta větvička mi tam trošku zavazela, ale s tím středlem ani tolik ne a vím, že to prostě musím dát, abych dorovnal. Je třeba říct, že ten koš je fakt hodně vysoký, ale že třeba riskovat. Nazdar. Je tam. Musel být hodně natřený, co? Jo, vidíš. To skočil si. Je tam. Dobře. Že vím, že naděje umírá poslední. A už jenom jedna jamka. Kudrna ještě může zachránit pár. Krásná práce. Moc pěkný pad. Záchranu. Škoda. Bohužel. Trickshot se nepoved. Petě, dál než jsem čekal teda. To teda taky no. Ale jelikož patuje jako bůh. Abych se toho tolik nebál. Byl jsem se trochu doprava nahoru, ale... Je lepší než vlevo. Přesně. Přijde mi, že práce. Příhodu takhle na vyvýšený koš to vpravo chytá líp než vlevo. I když to chytá vždycky vpravo líp než vlevo, ale tady ještě ten rozdíl je větší, mi připadá. Že Kuba položil své birdy a tím se teda... Párek teda pár, přece. Pardon. A tím jsme se teda dorovnali s Kubou. A předposlední jamkou. A jeden hod je za náma, Peťa Strigler. Už teda tady máme jamku číslo 18, par 4, 162 metrů. S mandem, které musíme obhazovat zleva, obíčko po levé straně celé jamky a koš na jediném kopci v Českých Budějovicích. Kdyby tam byl sníh, tak tam slankují děti. Tak naštěstí hrajeme v letě, tak dobrý. Přesně tak. No taky, když je tam sníh, tak není úplně jednoduché tam ten disk udržet nahoře, ať to nesklouzne dolů. No tady sbírám asi myšlenky. Už máš astronauta, nebo? Ne, nemám. Byl jsem se na ten driving range podívat a bohužel jsem ho tam nenašel. Takže volím Essence. Mm-hmm. No a dostal se k tobě ten astronaut nakonec? Ne. Furt ne? Ne. Takže teď mám poslední šanci na to něco vymyslet.
A trefil jsem. To byl Iron Leaf. To byl nejželeznější Iron Leaf, co jsem kdy trefil určitě. To že vypadalo, že to je za větvemi. Fakt a... to vůbec nevypadalo jako nic ani hustého prostě, ale kyklo to toho doleva jako od kmene. Peťa možná přehodnotil, nebo nevím, jestli chtěl házet původně forehand, ale potom co viděl, co jsem udělal, tak teda jde save PD2 forehand na pozičku. A Kuba půjde určitě agresivně. I když teda úplně, no, ví, že mu tady tenhle ten hod jde, takže asi je to pro něj lepší, než házet nějaký forehand na jistotu. Tady ten hod se ztratil ze záběru hrozně rychle, on je to potřeba hrát dost vysoko, je tam ten mandostrom, ale myslím si, že minimálně z tohle záběru to vypadalo, že to úplně v pohodě obletělo. Jo, asi jo. Nevím, jestli tam... Já jsem stál jakoby úplně vpravo, takže jsem nemohl ani vlastně říct, jestli proletěl jakoby nebo ne. Ale řekl bych, že jo. Jo, já si taky myslím. No, když to hrajete dost vysoko, tak to je těžké říct, no. Jo, no, podle jakoby se dá docela odhadnout podle času, jak dlouho ten disk letí a kdy překoná tu linii, kde vede ten strom a ten kubu letěl docela dlouho. Jo. Jsi to viděl ještě od nějakého videa z telefonu od někoho a taky to vypadalo. Určitě. No a mě to kyklo hodně doleva na hod, který mě vůbec nenapadlo, že bych jako mohl hrát v turnaji, takže jsem musel jako teď rychle něco vymyslet. Tady se dost nasupeně. No taky jsem byl. Tak jako trošku bad break, no. Ale tak v lese nejsi. V lese nejsem. Ale je to Anheuser, mám ještě jako který musí fejdovat. Je to dost daleko. Volím zase Essence. Musím to hodit vysoko v hajzru a hodil jsem to sice v hajzru, ale hodně nízko. A jsem jenom někde ve svahu, bohužel. Takže si někde předpokládám okolo toho, kde dopadal Kuba Semerád. Já bych řekl, no, asi tak, že bych někde kraj Circle 2 asi. To se asi dvíčka pomalu uzavírají, pokud se nestane nic nečekaného. Asi tak. Peťa... Ten tě naopak může dotáhnout. Peťa mě může dotáhnout teď. Teď jestli hodí birdíčko, tak budeme stejně. Pokud to teda nezapatuju, kdo ví. A volí Zona hajzrem a to vypadá moc pěkně. Jo. Ano, tohle je asi tak 4-5 metrů, což by neměl být pro Peťu žádný problém. Je třeba říct, že tady ten příhoz vůbec není jednoduchý, protože celý den hážete na placce a pak najednou přijete na poslední jamku a hážete na jediný kopec v Českých Budějovicích. To teda. Takový taky pěkný příhoz. Taky Zonem. Pohodka, sice se mu to kolo úplně tolik nepovedlo, ale vyříčko na poslední jamce. Se trošku zachrání. A tady je teda moje poslední šance na to aspoň se snažit dorovnat Kubu. Stromek ti to nezjednodušuje. Ne. Jak jsem viděl ten stín na tom koši, tak jsem si říkal, že jo, prosím. Škoda. Ale bohužel, no. Škoda. To. Můj výraz mluví za vše. No to tady už asi ani nemusí zkoušet. Nemusí, ale vypadá to, že zkouší. No. Tak proč by ne, že? Takže easy příhoz a měl by teda položit na mistra České republiky. No, mistr střední Evropy, čtvrtý na mistrovství Evropy. A já myslím, že Kuba měl hodně dobrou sezonu. To rozhodně. První ligu sice nevyhrál, ale tam vlastně 34 turnajů vyhrál Peťa Strigler. Krásný pad. No a Kuba Kuderna, pěkný pad na závěr. Finish in style. Pěkné kolo, Peťo, to je Kuba. A ty taky pěkné kolo. No, to bylo pěkné. Škoda, no. Prostě někdy vám to hřiště dá, někdy vám ubere. Peťa Strigler taky moc pěkné. Peťa mě tímhletím teda dotáhl, což mě v ten moment ani vlastně nedošlo úplně, že ještě půjdeme na rozhoz. Možná, nevím, a tady máme... Nového mistra České republiky. Jakub Semerád, minus 32? 32, minus 13 ve třetím kole, krásný výkon a jeho první boží. Český, teda mistrovský titul. Gratulujeme. Krása, Kubo. Jsem neuvěřitelně šťastný, že se mi to konečně podařilo. Na posledních třech mistrovstvích jsem byl vždycky na bedně, ale nikdy to nebyla to umístění, to první místo. Byl to určitě souboj celý kolo s Péťou a s Bohdanem. Přehazovali jsme se tam na každý jamce. Všichni jsme dobře patovali, což byl ten klíč. Řekl bych, že jsem měl 100% patování v C1, což u mě není zase takový zvyk, takže to mi hodně pomohlo.
Příští rok bych chtěl vyrazit na nějaký ty velký severský turnaje, jako je Sula Open, kde by mělo být Pro Tour, European Open a Estonian Open. Tak doufám, že se mi tam bude taky dařit. Tady už máme top 10 po třetím kole, vlastně po posledním kole mistrovství České republiky 2021. Kuba Semerád teda minus 13, krásné kolo, první místo. Peťa Strigler minus 12, čímž tě dotáhl. Mm-hmm. A Brozozu tuším na druhé jamce. Brozozu Peťa vyhrál druhé místo. A pak tady teda gratulujeme Peťovi. Určitě gratulujeme Peťo. Tobě. Medaile na mistrovství republiky je pořád super. A pak tady teda vidíme pár ještě skokanů. Matěje Vojtíka se dvěma eagly minus 11. Ku podivu i mě s minus 12. A Patrika Haluzu, který se vrací k golfu asi po 5 letech na minus. S minus 11 a dělaným 6. místem. Jo, třeba, chyběl znám. Přesně, paráda. Děkujeme všem za sledování našich videí, za sledování play-by-play z mistrovství České republiky. A děkujeme organizátorům z místního discgolfového klubu Budweis a všem pomocníkům a děkujeme taky Tomínovi za to, že tady ty videa natáčí s Martinem Opršalem a děkujeme i tobě, Bohdane. A děkuji tobě, Krištofe. A my se uvidíme u dalšího videa. Zkrátka díky všem, dejte subscribe a ať to lítá.